Dá se to? Toto už je horší, ale dá se to. Píchne to teď kom, jo? Když mě to otevřeme, tě pak nebudu štím. Štípe teď vydržte, jo? Když to takhle nepříjemné teď kom, jo? Tam musí... Kdyby něco tlačilo nebo tak, tak říct. Tam můžeme ten kochr. Je to ještě takto a můžeš to jenom krátké tento tlaknout. A...